Gips. Kdy do toho někdo kecá, vi? Předpisy poměrně přísný, který vydal Úřad civilní letectví pro pořádání leteckých veřejných vystoupení. Vzhledem k tomu, že jsme na veřejném vnitřním letišti, tak to musíme prostě respektovat. Dozvěděl jsem se dokonce od těch úředníků, že by to měli respektovat moraváři, kteří si udělali letický den na zelený soukromý lince, protože jsou na soukromém pozemku, kteří řekli, že je nezajímá, protože vyšla se všechny prostor České republiky. Ale to je prostě pak další, to vám pak můžu povědět, to všechno jsem se dozvěděl. Nicméně, znamená to pro nás to, že jsme museli trošku zpřísnit nebo víc zavíst do toho administrativy, to znamená, proto máte tyhle ty pásky, zejména podpis od výhodu, jestli bude foukat víc, možná, že jo, možná, že přijde nějaká odpoledne, ale to nás si ani nedokážu představit, že by se to mělo stát. Máme vysekanou. Máme vysekanou takovou legálu. Tamhle právě, teda, není to nějaký vysekaný, je to pásek vysekaný odsud. To znamená, toto celý můžete využít pro vzlety, pro přistání. Fouká poměrně dost, takže nepředpokládám, že by, když byste byli delší, to nebude nějaký výrazně, že bychom chtěli někam zádu, protože letiště je postavené tak, jak je. Bohužel tam zase máme ty nějaké soutěže a atrakce ještě umístěné, takže při tom vítání bych vás poprosil v tom směru, jak bude foukat, startovat samozřejmě teda západním směrem, po odletu, co nejdřív v rámci bezpečnosti a možností modelu, odchod doleva vlastně nad kopole, no a pak už libovolně nějakou zadačku toho předváděcího prostoru. Ten předváděcí prostor úředníci stanovili na 40 metrů od lidí, což bohatě splňujeme. Pokud budete vítat na hranici tyhle ty vysekané dráhy, je to 40 metrů tady od diváků, tím to splníme. Jo? Samozřejmě zase podle typu letadla EPPčko může lítat, když poletí na té dráze o něco blíž, když poletí velký aero, zase s ohledem na bezpečnost, o kousek dál. Jo? Snažte se to dodržet, protože dokonce zase, když tady byli ty chlapci z UCLK, přinesli si v počítači stažený fotky z loňských ročníků, řekli nám, tady jste vítali blízko, tady jste měli kvadrokopter, kterou my nechcem povolit, tady jste měli tohleto, prostě v dnešní době internetu, prostě pořád nastane z jediný fotky. Jo. Takže bych poprosil, dodržení tohoto druhého prostoru. Ale
Já nevím, Nazdar, ten není vůbec slyšet. Který je tvůj? Žádnej. Ne. Ahoj. Čau. Vyhlídkový let může pouze ten, kdo zde bude osobně přítomen. To znamená, neváhejte s dětmi, dojděte si domů, odpočíte. No a na nebi můžeme teďka vidět jedno z nejkrásnějších letadel československé produkce. Moravu L200. Vyráběnou někdy v polovině 50. let. Exportováno do spousty země na světě, tedy tenkrát nejvíce do tehdejší osoby. A později začali používat z nedostatku Duralu takzvanou bakelitizovanou překližku. Byla překližka vytvarovaná pomocí pryskyřic a vylisovaná. Vrtová motor, který se má Tak takhle se zřistatoval glider, dva chlapi, gumový lano a táhnou. Natáhnou gumu a odbrzdí se to. Tamhle stojí na šlapce, vidíte dole, a jdou na to veší. Jo! Na ten měříme překem, tady přímo před námi, na dráze číslo 7. S kvostem na českém nebi. Co
Krásné přistání Jiřího Vepřeka a jeho modelu, ale skutečného letounu Grunau Baby. Na 20. června zájezd u České Skalice, setká letecký podvář, doporučuji. Zapálení plamenetů zacího motoru, už je používá reklampu. Další motor, to je nádhera. LED lampa nám hoří. Víte, vítr ustává, ale je to dobrý. Vysokém rozlišení vás všechny teď, takže pokud zamáváte, budete vidět. Opravdu zajímavá ukázka, kde až v dnešní době je vlastně modelařina. Firma Pelikán je výhradním dovozcem těchto kvadrokopter a dronů. Jsou to výrobky hongkongské firmy DJI. Je to největší výrobce těchto dronů na světě. Všechny informace k těmto strojům naleznete na stánku po vaší pravé ruce.
Model se nám pomaličku k nám. No lichni se. Jak dlouho tohle to má? Tak. Já jenom, jestli můžu dát v téhle dléru tu pokyně. Děkujeme do Vokánsku. Nebe. Je to stroj Vireo. Já jsem. To vykladá mě opět GP-case. A pilot. Pan Štýkal. Já si myslím, že jí tam stejně přidělá jenom proto, aby ho zpomalil. Jsou to osmičky nebo? To je rád, hra. Parka Utina, no? Ano, ano. Ty jsem se vozil několikrát. Ale mechanik pohyb na zálet. Na zálet po čase. Dvoumístnou verzi MIG-u 15, takzvaná MIG-15 Upy. Létali na těchto strojích a dokonce... Světlomec metal... No kam letěj? Blízko sebe, ale... Tady v Jaroměři ví, jak na to, ví, jak se s tím poprat, jak to cvičit, protože odsaď je legendární Flying Bulls letka a ty jsou tímto typem létání křídlo na křídlo vyhlášeni po celém světě. Vidíme zelený výtažný padáček a padák Sabre 2 se svým pilotem. Tak. Teda kuci, jak vy to děláte, že máte takovej bab? Jašišmarja!